nechal poprázdnit jednou děvkou, zatímco my kolem se už léta hambou propadáme. Je to prostě anonymní kurva, která... Co to má společného se mnou? Kdo dal té osobě právo mě takhle nařknout? Proč mě tak nenávidíte? Čím jsem se provinila? To by snad už stačilo, ne? To je opravdu perverzní. To jen tak bezmocně sedět. Dovolit, aby na člověka dnes a denně házeli špínu. Ono se přihodilo ještě něco? Přihodilo se to, že jedna žena vyskočila i se svým dítětem z okna a oba jsou mrtví. To se přihodilo. A 5 minut předtím zvonila u Glembajovských dveří, ale tam ji vykopli na ulici. Hřmí? Já věděl, že se něco chystá. Rychle! Přineste let!